chlapi v naší farnosti žili si bez starostí. Jedli, pili, hodovali, v televizi sledovali sitko, fotbal, krimi, hokej. Zdálo se, že vše bylo dobré. Tady bych chtěl, přátelé, zdůraznit, že chlapi v naší farnosti nežili nikterak zvíralé. Žili si tak ve svém klídečku, při pivečku a nikdo je z toho nevytrhl. Avšak všeho do času. Až pak jednou lidé milí u šamanů zvonek bílý. Čau, Roberte! Nazdar, čus! Nazdar! Pojď s námi na exodus! Slušně, jaký exodus? Co to je za cirkus? Exodus, ty hlavou chytrá! Začínáme právě zítra! Robert sedá na otoman. Kdo to přišel? Jižák Roman! Pravidla jsou jednoduchá. O čem to je, nemám ducha. Neboj, z toho nezemřeš. Jen si něco odepřeš. Po exodu by se mělo spocelit i tvoje tělo. Nápad dobrý jako vždycky, ale já nechci žít asketicky. Nechci myšlej o tom dlouze. O askezi nejde pouze. Je to i o lidské touze. Hlavu vzhůru, zahoď z plíny. Bude z tebe člověk jiný. Člověk jiný? Opravdu? S krásným nebo omládnou? Román říká celkem suše. S krásný hlavně. Tvoje duše. Jsem teď hrozně vytížený. Keca. No zeptej se mojí ženy. A to je jako na furt? Sobotu? Ne, je to jenom na čtvrt roku. Robert mlčí a dívá si. Ozývají se dva hlasy. První. Proč to neskusíš? Společenství zakusíš. Druhý zní tak trochu cizne. To jsou ale hloupé víze. Nevydržíš. Přijde krize. Vydržíš. Pak budeš hrát, že jsi obstál jako chlap. Pokazí tvůj dobrý vkus. Nesmyslný exod. Robert. Polkne bublinky. A jaké jsou tam podmínky? Cvičit musíš každý den. Na sladkosti zapomeň. Ty a cvičit? To je síla. Na pupku ti vzbytne kýla. Cvičení ti dodám si? Před manželkou Brešky? Podstatná je tato zpráva. Základ všeho, zdravá strava. Ocíčka bez mlsání. No to mi hrozumání. Pětkrát denně jíst a dost. Vyhubnu až na kost. Jedno hlavní jídlo denně. Jedno vlastně tak vystrašeně. Podívej se do zrcadla. Žádný smál, jen kopa zádla. Teď mě strachy půlnou více. V noci nesmím do lednice. Kdo pojídá tučný půček, obezitě má jen průček. Abys měl za sklidný spánek, na lednici další záhej. Co dál dělat, jistě zná. Manželce klíč odevzdá. Podotýkám pro kontrolu. Čtvrt roku
bez alkoholu. Co je na tom špatného? Dát si něco ostrého. Z alkoholu tělo chátrá, navíc s jeho tvrdou játra. Jak pak můžeš čelit světu bez telky a internetu? Obýváku, když si sednu, nesmím pustit ani petru. Celé povšem ztratíš záhy, když nepustíš večer zpráv. Rozbrhni čas uváženě a věnuj ho dětem, ženě. Koupel v řece víc než dost zvýší tvoji odolnost. Chladná sprcha způsobuje, že se tělo otužuje. Zdravý budeš ještě více, než po flašce slivovice. Nehraj si moc na hrdinu, z vody získáš omrzlinu. Potom ve sprchovém koutě přimrzlého rajdonu. Sprky si vezmu z vetra. Radil mi to bez Petra. Žádný metal nebo rep, chváli budeš po hupě. To si ani nesmím pustit techno. Nesmíš! A to není všechno. Denně aspoň půl hodinu věnuj svůj čas hospodinu. Modlit se chceš? U všech jasnů, víš, kolik jim ztratíš času. Modlit se půl hoďky denně nepomůže. A pak stejně nevíš, kde svou Biblii máš. No a nestačil by odčináš? Roberte, tak nemoc strát. Přejdu přece správný chlap. Přidej se k nám a buď kůl. Potřebuješ to, vole, jako sůl? To jsi teda pěkný, vůl. Co ti na to poví žena? No, nejspíš bude zaskočená. Tak se na to vyflákni, na kauč se natáhni. Exodus ti zaručí, tvoji ženu v náručí. Tak v tom případě před problémem nevzdrhnu, rukátku se přetrhnu. Roma, nejdu do toho. Jo, no tak to je hotovo. Rozhodl se přesně tak, jak by jednal správný chlap. Může začít stříhat metr. Jde s nimi i otec Petr. Marek je čestný host. Asketický může dost. Jirka se zas nepřidal. Mám rozdívaný seriál. Zbývá už jen pozvání do dalšího konání. Pojďte za mnou, moji bratři. Pozdravíme, jak se patří. Neváhej ani Kristus, aspoň malý Exodus.